ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 4, 65, 8, 61, 42, 3, 63, 56, 34, 7, 43, 45, 41, 40, 66, 19, 37, 38, 59 a číslo 58. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 7, 2, 8, 5 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.